Dobrý večer. Já bych chtěla úvodem představit hosty. Vedle mě sedí Petr Blecha, farní vikář v Berouně, duchovní ve fakultní nemocnici Motol a terapeut. Dál potom Kateřina Kočandle-Bauer, pravoslavná teoložka, odborná asistentka na Ekumenickém institutu Evangelické teologické fakulty, a Tomáš Drobík, autor knihy, teolog, který studoval evangelickou teologii v Praze a evangelickou a katolickou teologii v Německu a který teď působí jako takový duchovní na volné noze. Nevím, jestli to tak můžu říct. Moje první otázka přítomným. Nevím, jestli někdo z vás má představu, jaký je původ toho českého slova požehnání. Mně se totiž zdá, že nezní moc sympaticky. Ten žeh tam mně zaznívá trošku nebezpečně. Ale když jsem to dneska hledala, tak jsem zjistila, že to je přes němčinu a že to je z latinského signare. To znamená opravdu dělat znamení. To mě přivádí na otázku pro Tomáše Drobíka, jak je to teologicky s digitálním požehnáním. Jak to může fungovat, když tam není žádné znamení. Možná latina má to slovo benedictus, benedicere, dobro řečit, tak to možná by fungovalo líp. Každý musí asi chtít to slovo zaslechnout pro sebe, jako na dálku. No tak to je otázka, jak to vnímáme, co je na dálku. Nakonec ty biblické texty jsou na dálku. Jo, ty vznikaly někde byly čtené, někde byly recipované a dnes také hovoří. Jo. To bychom asi museli jít někam úplně dál do nějaké hermeneutiky, do nějakého způsobu jako filozofického tázání se, jak je to s textem a s tím, kdy a kde je přítomný. Moje druhá otázka, to slovo požehnání působí jako něco archaického a Tomášovi se podařilo z toho udělat něco, co očividně nabralo svůj vlastní život. Já bych se chtěla vás, Petře, zeptat, v čem si myslíte, že může být požehnání odpovědí na potřeby dnešního člověka. Má požehnání terapeutický význam? Jak už bylo zmíněno, já se pohybuji už 10. rokem v týmu spirituální péče na Motole a naprosto minimálně prvoplánově zaznívají otázky, které se dotýkají víry v Boha a podobně. Po většině jsou to situace, kdy jde o podpůrný rozhovor, témata, které souvisejí s úzkostí, s mnoha otázkami po smyslu toho, co se děje. Tady se mi zdá, že ten zmíněný terapeutický rozměr požehnání vnímám docela často. Občas se mi stává, že mě ten pacient naprosto spontánně, aniž bychom otvírali otázky spirituality nebo víry, tak mě říká, jako jestli bych mu mohl požehnat. A zvlášť tam, kde jde o nějakou náročnější situaci, což často bývá, například na oddělení onkologie, velmi často přemýšlíme nad tím, jakou použít formulaci, aby to nevyznělo jako nějaká prázdná útěšná fráze. Myslím, že požehnání může být taky spojeno s blízkostí ve smyslu tom, že dejme tomu toho pacienta pouze držím za ruku a nic přitom neříkám. Jo? Děkuju.
Kateřino, jak je to s požehnáním v pravoslavné tradici? Je to něco, co se předává stejně, nebo je to vázané na nějakou specifickou osobu? Samozřejmě požehnání je součástí liturgie, liturgického života, svátostného života, ale je i zcela individuální, tak jak to známe z jiných tradic, to znamená znamení kříže na čelo, znamení kříže během liturgie, to je asi takový nejmarkantnější symbol požehnání je znamení kříže. Samozřejmě v historii ještě byly různé spory o tom, jak žehnat, jak mít složené prsty a vznikly z toho různé rozkoly v církvi mezi starověrci a novověrci. Takže vlastně někdy ta formální stránka může převýšit tu obsahovou, i když zatím byly i různé věroučné otázky. Co si myslím, že na požehnání je nejdůležitější, tak si myslím, že nejdůležitější je, když vychází ze srdce. A vlastně to srdce jako střed duchovní člověka se v pravoslaví objevuje v duchovním životě, v duchovní cestě hodně jako téma a myslím si, že vlastně, když vychází ze srdce, tak stačí držet za ruku. Ty benedikce mají svůj řád a svoji formu. A v nich právě je k přihlédnutí to, jak Hospodin jednal se svým lidem dřív. Vždycky ty benedikce fungují tak, že Hospodine, když tvůj služebník Jákob měl boláky a nemoci, když se Petrova tchyně léčila v horečce. A teďka se zmiňují ty věci, které známe z té tradice, z Bible a z věcí, které většina křesťanů a křesťanek někdy slyší. Tak si jim pomohl, ulevil, byl si s nimi v té věci. To je ta fáze té anamnetické části. A proto tě, Bože, prosíme, aby si nyní byl s tím, koho jste zmiňoval, který tady trpí a nemá ten smysl nebo nevidí ten konec toho svého utrpení. A byl si s ním také v tom. To, co se dělo, v Duchu Svatém se stává pro nás aktuální. Ano, musí v tom být srdce, je v tom dotek, jsou v tom nějaké věci, ale ty formy sebou nesou hrozně zajímavou jako dynamiku toho slova. Pokud to můžu si nějak přebrat po svém, tak se mně zdá, že bychom možná se shodli na tom, že požehnání je něco, co má člověku tlumočit Boží blízkost. A v té biblické perspektivě požehnání není jenom to, že Bůh člověku něco dává, ale že je s ním, jestli tomu dobře rozumím. Třeba Bůh Abrahamovi říká, že ho požehná, ale zároveň mu říká, že on sám bude požehnáním. Je to možná víc než dar, je to nějaký způsob života v Boží přítomnosti. Je požehnání taky nějaký závazek? Když si možná vybavujeme Jákoba a to jeho Bohem vyslovené požehnání, když spí, tak to je velmi silný příběh, kdy on je požehnán, když spí a vidí ve snu ten žebřík, po kterém vystupují a sestupují andělé. Tak pro mě je to silný příběh toho, že požehnání se děje také v tichu, takže slova najednou nejsou. Ale potom jsou, on se probouzí. Jo. A na základě toho něco činí. Takže si myslím, že požehnání je vlastně ten vzájemný pohyb ze zhora dolů a ze zdola nahoru, chcete-li, nebo vzájemná spolupráce Boha s člověkem. Myslím si, že je to vlastně jistý druh závazku v té odpovědi. Jo. Jákob to nemusel vzít vážně a vzal. Takže myslím, že tahle vzájemnost vlastně třeba zrovna na tomhle starozákonním příkladu je zřejmá. No, závazek to určitě nějakým způsobem je, protože já se učím číst ten všední den. Jako kdo z nás má všední den zalitý sluncem vždycky. Jo? Naučit se tu obyčejnost, tu všednost nějak vidět, vnímat a v ní se zjevuje Hospodin do mého života.
Ne, když jsem v kostele nebo... A tam taky samozřejmě, ano, ale i do té všednosti, i do toho strachu a do těch všech věcí, které nám nedělají úplně dobře a radši bychom je neměli. A co když právě v nich je ten Bůh s námi mnohem více, než když prostě jdeme tou zalitou zahradou sluncem? Mně ještě v souvislosti s tou zmínkou o Jakobově žebříku, tak mě běželo hlavou jedno místo, které souvisí s prorokem Eliášem a s tím momentem, kdy on 40 dní putuje k Boží hoře Chorebu a je tam řeč o bouři, ve které Hospodin nebyl, a pak je tam řeč o jemném vánku. Hebrejština vlastně není schopná úplně toto přeložit, ten termín jemný vánek, protože kdyby se to přeložilo doslova, tak je to vlastně skoro nic, nebo téměř nic, jako velmi jako nepatrný, jenom jako zašumění. A když byla ta otázka týkající se, jestli to požehnání nebo ten dotek Boha je závazek, já nějak už v posledních letech tak stále silněji si uvědomuju, že Ježíš není na prvém místě učitel morálky, ale někdo, kdo pořád znovu mluví o vztazích. A přijde mi, že právě ve vztazích jsou tisíce nejrůznějších okamžiků, kdy se nás něco může dotknout jenom velmi, velmi nepatrně, jako ten nepřeložitelný vánek v příběhu toho Eliáše, a přesto to může být něco velice silného. Možná mě úplně poslední moment, který mě k tomu napadá, že to, co si, mluví tak hlasitě, že neslyším, co říkáš. Takže ano, bez pochyby, slova jsou důležitá, mohou dělat v lidském životě velké věci, ale mohou také velmi zraňovat. Jemný vánek, v tom je krásný obraz toho, že si požehnání nelze nasyslit, že si ho prostě nezavřu do skříně na horší časy. Jo? A nemůžu s ním ani obchodovat před Bohem, že? Ani před sebou. Ono se s ním vlastně dá obchodovat, což se děje, že? Ale to už potom jsme v modloslužbě nebo magii. A nebo v politice. Jo. Jestliže předtím ve veřejném prostoru slovo požehnání se prakticky neobjevovalo, nebo nebyl jsem si vědom toho, že by kromě některých hasičských stříkaček nebo jiných věcí se nějak něco žehnalo, tak s příchodem prezidenta Trumpa se ukázalo, jak moc je požehnání najednou přítomno ve veřejném prostoru. Prostě ten trs evangelikálních duchovních, který jak vosy na bonbonu jsou slétnuté kolem prezidenta Trumpa na pódiu nebo v oválné pracovně, žehnají, dobrořečí Hospodinu za to, že seslal tohoto zachránce až skoro. A jako mě si pár kamarádů dělalo trochu legraci, že se ta kniha vydala akorát, že to stihlo ještě tu dobu předtím, než to, co přišlo, jo, potom. A myslím si, že i tak mít možnost... U nás, u lidí, se cokoliv dobrého může nějakým způsobem pokazit, to je jasné, a to jsme odborníci. Tak abychom si tohodle byli vědomi. Prostě role pokřtěné křesťanky a křesťana je trojí. Kněžská, prorocká a královská. Požehnání patří k té kněžské roli. Myslím si, že teologové mají povinnost všechny ty role držet a když jedna je potlačená, tak na ní upozornit. Jak si stojí požehnání ve srovnání s lidským chápáním úspěchu? Zdá se mi, že požehnání můžeme vnímat tak, že je to něco, co nám zajistilo, co všechno máme. A ta tvoje požehnání promlouvají spíš do těch situací, kdy něco nemáme. Kdy si uvědomujeme, že to, co jsme si přáli, se nenaplnilo, věci nešly úplně podle našich představ. Ta požehnání přicházejí spíš do stavu
naší nouze. Jak se bránit proti zneužití požehnání, třeba takovou teologií prosperity? Dobrořečit Bohu za to, co ke mně dnes přišlo, znamená, že to není vždy úspěšné, co ke mně přišlo. Já to tím neulehčím. Ta situace zůstala taková. Já v tom mohu akorát zůstat. Pokud někdo chce vnášet do toho teologii prosperity, že tedy ten, kdo žije správně, je teda ten, kdo dostal to požehnání a proto může žít ještě správněji a ještě bohatěji a tím se ukazuje, že opravdu to přijal správně, tak to není můj šálek kávy. Vlastně je to tak, že uprostřed těžkostí může člověk žít požehnaný život. To jsou ta nesnadná požehnání do složitých okamžiků. Je v tomhle smyslu požehnání taky výzva? Mě nejvíc překvapila ta recenze kolegy, který tady měl sedět, kdy říkal, že vlastně až jakoby to prochází nebo přechází do nějaké verze toho katechismu, učení se víry ve všedním životě. Kateřino, jak ty bys to viděla? Já jsem možná už trochu tím příběhem o Jákobovi naznačila odpověď. Myslím, že to chce naší aktivní účast na tom, čím nám Bůh žehná a hledat to, co je to požehnané, to, co je živé v mém životě, to, co je skutečně živé v mém životě. A mně se vlastně ta Tomášova požehnání líbí právě proto, že mluví do té křehké lidské existence. A ono to je někdy těžké. Ty usínáš a je vidět, že je to těžké. A přesto se můžeš cítit požehnaný i v téhleté vlastně rozlomené situaci tebe, tvých blízkých nebo třeba celého stvoření do nějaké míry. Ale je tam jistý druh naděje, že se požehnání děje i v té těžké situaci, ale i naděje možná na věci budoucí. Takže je tam i ten eschatologický prvek té naděje, která se děje teď a která i přichází. Petře, jak je to s požehnáním u toho nemocničního lůžka, kde ten člověk by chtěl slyšet, že to dobře dopadne a vy tam přicházíte s tou nadějí, že to může být dobře, i když je to špatně? 14 dní zpátky tak jsem měl urgenci na dětské jípce, dvoudenní holčička a lékaři vyhodnotili, že není šance na přežití a ti manželé požádali o křest. Nic jsem o těch rodičích nevěděl, jenom jsem se nějak z informace, kterou jsem měl velmi povrchní od lékaře, oba Ukrajinci, kteří 14 dní před ruskou invazí uzavřeli sňatek a utekli k nám do republiky. A teď jsem tam přišel a já jsem si v té chvíli uvědomil, že jakékoliv slovo je svým způsobem nadbytečné. Utvořili jsme kruh, chytili jsme se za ruce a já jsem si uvědomil v té chvíli lítí vody, že ten symbol k těm rodičům promlouvá beze slov a tu naději jsem v tom cítil, ale nevím, jak bych to v téhleté chvíli formuloval. Rozměr naděje může být přítomný i ve chvíli, kdy je to zdánlivě jenom o temnotě. Ale pro mě jako pro křesťana, pro mě jako pro člověka, který čerpá z toho Ježíšova poselství, tak i ve chvíli, kdy vím, že slova jsou opravdu v daném okamžiku zbytečná, tak ten přesah tam vnímám. Rozdělit slova a gesta je složité, protože oni se nějak vzájemně podmiňují. A někdy najednou to gesto vyprovokuje slova, nebo se ty slova odehrávají v mysli a slovo naopak gesto. Takže vlastně to není odtržené, protože my jste vlastně v té mysli určitě slova možná měl, nebo potom vytanuli i těm rodičům. Ale já jsem si v té chvíli znovu uvědomil, jak i pro lidi, kteří se nějakým způsobem nedeklarují jako křesťané, tak jak to znamení
může být velmi silně oslovující. Jo? Jak je velmi užitečná hudba, výtvarné umění. Jo? Něco, co zprostředkovává ten dotyk krásy, se kterou já si tedy propojuji podstatu toho, jak vnímám Hospodina. Jo? Krása, která jde za. A velmi často i beze slov, naštěstí. Mnoho lidí dnes hledá spiritualitu mimo církve. Může být požehnání něco, co osloví lidi hledající? Je to tak, že kudy chodíš, tudy žehnáš? Ne. Jako ta slova nějak v tom veřejném prostoru začala rezonovat a mně to připadlo zajímavé, protože z toho církevního zázemí, křesťanského zázemí, to slovo vůbec nechápu, jak teda je vnímáno, kde vlastně se člověk, který nemá zkušenost s křesťanstvím, kdy setkal s nějakým požehnáním. Jako teď si nedokážu představit. Ta historie nám to nějak přinesla a stále to někde nějak žije a nějak to rezonuje. Jo? Věřím tomu, že pozitivně, ale nevím, kdo jaké obsahy si do toho dává. Tam může být celá řada věcí ještě jako jiných, ale tím, že jsem se snažil používat různé jako obrazy nebo nějaké jako až skoro básnické věci nebo metafory, tak najednou to jede na té vlně toho kvazi umění, které ale končí nebo směruje se zpátky k tomu a v tom a proto a tedy teď se děje požehnání do tvýho života. Já bych ještě měla na vás všechny jednu otázku. Jestli máte nějakou osobní zkušenost s požehnáním, jak vy osobně vnímáte požehnání? Pro mě to je velmi, velmi silné. Jo? Já jsem v tom praktiku v Německu vlastně zažil to, že ta evangelická farnost to požehnání velmi i těmi gesty doprovázela, což v českém evangelickém prostředí není úplně zvykem. Ke mně to nějak jako silně mluvilo. Podobně jako když mě kládal ruce na hlavu třeba na závěr svátosti smíření, která má taky tu eulogickou formu. Pro mě je to silný moment. I ten dotek v tom hraje svoji roli, protože ono se toho navykládá spoustu. Jo? Prostě musíme všechno, zejména v evangelickém prostředí, kecat s prominutím, ale ono někdy to jednoduché gesto dokáže otevřít toho hodně. Tu pastoraci u nemocných jsem dělal taky nějakou dobu. Ten dotek, to, že žehnáte, to, že položíte ruku na hlavu toho nemocného, to, že k tomu něco řeknete, to často bylo mnohem víc, než to všechno těch 20 minut předtím. Jako co, najednou tahle věc, tahle drobnost. A teď cítíš, jak to rezonuje. To je krásné. Já se vždycky na liturgii těším na konec, na to závěrečné požehnání. Vlastně, že mám pocit, že odcházím požehnaná. Tak to je vlastně jako takový moment, na který se těším. A těším se i na to, a to v pravoslaví, to znamení kříže je vlastně během liturgie opakováno mnohokrát a to, že jste začleněn a je tam ta trinitární formule opravdu jako zřejmá a že jste najednou tím gestem vlastně zahrnut do života Boží trojce, tak to je vlastně silný moment. No. A vlastně i to gesto, které i teď v době postní je kajícní, to znamená, že jako hluboké, ta úklona, tak to považuji za velmi silné a vlastně jednoduché. To žehnání je jednoduché. Aspoň pro mě v tomhle slova smyslu. Pro mě je v tom tématu požehnání hodně silně přítomný moment komunikace. Ono už to tady bylo zmíněno. Mám velice osobní a blízký vztah ke způsobu, jak se zamýšlí nad
spiritualitou americký františkán Richard Rohr. V těch jeho myšlenkách tak znovu a opakovaně nacházím, můžu zmínit jednu knížku, která u nás vyšla velmi silně, se mě dotkla, Božský tanec, kde on vychází z té známé ikony Nejsvětější Trojice a potom zmiňuje Řehoře, velikého Bazila Řehoře a no, ano, Bazil veliký. Ano, kapadočtí otcové, tak správně, děkuju za pomoc. A on říká, že trvalo poměrně dlouhou dobu, kdy byla snaha vlastně uchopit to, že Bůh je jeden a zároveň společenství. Zmiňuje ten termín perichoreze nebo perichorezis, což jeden z možných překladů je ten, který tančí. Myslím, že asi tahle ta univerzální Kristus taky skvělý, ale tohle mě velmi silně oslovilo a mám to v úzké spojitosti právě s požehnáním, že tam vnímám to proudění nebo tu komunikaci. Několikrát se mi stalo, že jsem šel tam za nějakou 80letou babičkou, která už nemohla mluvit, ale když jsem se nad ní sklonil, tak ona se na mě usmála a udělala mi křížek. A bylo to hodně silné. Jo. Je to tanec, prostě je to tanec. Díky za to, jo, že Hospodin tančí. Ne, já jsem ještě chtěla navázat, protože se mi spojil ta ikona Nejsvětější Trojice a tanec a ještě Tomášovo jedno z požehnání v té knize, že ono, ta Nejsvětější Trojice a pořád můžeme různě diskuze, jestli je to teda opravdu ikona Trojice nebo navštívení. Vlastně v tom tanci nebo v tom perichorézis, v tom patristickém termínu je, že ty tři osoby se vlastně vzájemně pronikají, aniž by ztratili tu osobovost. Jo? Aniž by se ztratili jako konkrétní osoby. A to je hrozně důležité. Tak dokonalá láska, kterou si člověk umí stěží představit, i když ji zažíváme občas. Ale to znamená být tou osobou, jo? Ale v tom pravém slova smyslu. Být milován a být svobodně milovat ještě na druhou stranu. A právě mně se jedno, ale já jsem si nenapsala stranu. Někde na konci, Tomáši, máš to jsem se skoro rozplakala. Jedno z těch požehnání, kdy člověk přijde domů a sundá ty masky, jo? A teď vlastně je v té přirozenosti, přijímá to boží požehnání, ten boží pohled, ale to je to sundání, večerní sundání oblečků a těch masek. Jo. A tady jsme vlastně u té teologie osob v té trojici a potom potažmo nás. To není ta maska, že jo. Ta vzájemná láska uprostřed trojice, to není, že se jedna osoba miluje na základě těch masek. A tady v tom požehnání to je. A to se člověku uleví večer. Jo. Když jsem mluvila o tom srdci, co by duchovním středu, tak hezichasté říkají, že opravdu je tady někde, tam, kde my máme srdce, co by orgán. Jo. Ale nepřekrývá se s ním úplně. Když má někdo srdce transplantované, tak to neznamená, že má nějaký jiný střed než svůj, nebo že by svůj střed neměl. Jo. Takže tělesnost je právě dobrá, i když ten spor samozřejmě dobrý nebyl, ale tím, že se tak nějak jako vlastně pracuješ se svým tělem, že v tom žehnání seš v těle. Že to znamení kříže děláš a že ty prsty nějak skládáš. Teď říkám nějak, i když je zatím symbolika nebo dogma. Jo. Dogma v modlitbě vlastně. Ale nepřikrývá se úplně. Jo.
Takže tam je vlastně jakoby jakýsi druh jako čtení i tělesného, ale i přeneseného. A zůstávají ty významy oba. To znamená, že když někdo nemá prsty, tak to ještě neznamená, že nemůže vlastně je složit. To požehnání je takový jako divný cizí slovo a tak, jestli třeba to nemůžeme brát jakoby normálně, jako blahopřání, jako dobrořečení, jestli třeba to nemůžeme odlehčit od toho silně náboženského jakoby kontextu a víc to vnímat v tom smyslu toho dobrořečení. Jo. Pro mě je v mystagogické pastoraci škoda věci nějakým způsobem zcivilňovat. Jo, tady někdo byl napsal, že to jsou jako civilní požehnání, asi tím myslel to, že nepotřebují nějaké křesťanské předvzdělání k tomu, aby byly srozumitelné. Ale já nepotřebuju to tajemství, ty věci vztahu v sobě, s Bohem, s bližním, dávat na úroveň toho, že to je jakoby civilní, jako že to je vlastně, no ono to je všední, ale ono v tom všedním se odráží to velké, to silné. Máte, tak já jsem poprosila, jestli by jsem k nám mohl přinést nějaké svoje požehnání. Tak teď je ta pravá chvíle. Musíš se stát, někým stát. Pro většinu lidí nejsi středem, jejich světa středem. Třeba z tebe život obrousíš je postradatelné a před očima svýma i druhých vyvstane tvé jádro, tvé skutečné já. Protože velmi blízko němu je ten, který tě miluje, dal pro tebe vše a žehná ti. Tak teď už je čas poděkovat Tomášovi Drobíkovi za knížku i za jeho přítomnost, Kateřině Kochandle-Bauer za pravoslavný i lidský vklad a Petru Blechovi za to též a taky Jindře Vikové za její ilustrace a za to, že tady s námi dnes večer byla. Děkujeme. Takže pokojnou noc a šťastný konec, ať vám dopřeje všemohoucí Pán. Jděte v pokoji.